More, co děláš do piči na autě, víta ty kurvo. Ty koko, jak je to na autě, ne? Vole, víš co, stopni to. Jsem Brom. Brom se sexy prdílkou. Ukáž, Brome? Běž, Brome, běž. Já jsem Brom, jo. Ty si prsedlo. Ty pičo, to budu lítat už. Můžu? Já už natáčím. Aha, tak já sletím, ale. Safiro, leď! Ty pičo, nahni se doleva. Doleva, Safiro. More, Safiro, šlehej plameny. Pičo, jsem na suchu, daj mi napít. Na, Safiro. Kurva, pí, pičo, pí. Safiro, šlehej oheň. More, Safiro, ty máš tuberu, pičo. Já mám oheň, mě to spadlo krk. Safiro, máš tuberu, ukáž hubu, Dobrý, Safiro, letíme do války, kokotko. More, Safiro, válka zašla, kurva, letíme, Jo, už pičo. letíme, pičo. Lej, Safiro, lej! Někdo vás tu pozabí. Oni utíkají moc rychle. Pomožte! Já jsem se přežrala, pičo, jsem měla přijít. More, Safiro, tak co? Co pičo, vole? More, všechny vás rozpálil až na kůžu. Jste totálně na sračky rozhékaný. Jáme, všechno dopadlo dobře, kurva, pičo. Safiro, jsi... Safiro, ne! To jsem propíchla. Safiro, ne, kurva, už to Pičo, vyběžím. pičo. Ukaž to, kurvo. Jo. A musíš pořádně na cecku. Jo, ukáž. Běžel, more, žij, kurvo, žij. Jo. No piči, prober se ty svině vyjebaná. More, lej domů. Pojď, letíme pryč, konec filmu. Tinkovali. Kája, Mike Spirit jako Safira, krásná elfka, super pozadí. Může. Počkej, si se na zvuk. Yes. More, a účinkoval taky Eragon. Největší čurák.